84 Tomáš Kudráte, 4 Radek Kučeřík, 93 Robert Bohan, 13 Marek Hrvas a 96 Jan Ščovka, teď už do Franecké povady, 11 Jiří Vondráček, 92 Petr Hodík, 16 Luboš Horký, 26 Martin Zadovič, 22 Kurt Strandberg, 28 Eduard Šalé, 9 Jakub Hek, 72 Andrej Kolar, 88 Kristián Pospíšil, 81 Tomáš Vícov, 18 Adam Zbořil a 27 Ivo Semáček. Trenér Bremen, celkově 27 hodnoty pan Patrik Martinec.